vinšujeme vám veselé Vánoce a Nový rok, aby jsme se potkali napřes rok, abyste měli pohanky, pohambálky, žitečka od štíta do štíta, pšeničky od hranice do hranice, kobzolí plné hromady, stokop ovsa do stodoly a sto rýnských do toboly, do chlévka pěkná dvě telátka, do kolébky švarná dvě děťátka, aby vám nikdy nechybělo chleba a po smrti fuk do neba. A zanechme staré a staré.